Cenotvorba. Michale, jaký máš názor na cenotvorbu? Kolik by měli platit tvoji klienti? Tu otázku jinak, to je hrozně blbý. Máme tady jedno takové téma, které se nám pořád vrací jako bumerang. My už jsme ho párkrát zpracovali, ale dospěli jsme s Michalem k závěru, že zrovna u tohohle tématu tím opakováním nic neskazíme. A sice jde o prachy. Cenotvorba. Protože se k té cenotvorbě dá přistoupit různě, tak v tomhle videu se zaměříme spíš na klienty, kteří se nevybírají nejlevnější řešení, ale to nejbezpečnější. Přesně tak, samozřejmě jsou různý druhy klientů, někteří jsou ty takzvaný price huntři, kteří jdou opravdu po té nejlevnější jako nabídce, a to jsou vlastně klienti, které nechcete. Vy opravdu chcete klienty, kterým záleží na té hodnotě, kterou jim dáváte, na tom výstupu, který pro ně děláte. Z mé zkušenosti si tihle klienti opravdu nevybírají nejlevnější řešení, ale to, který je pro ně nejbezpečnější. Co se tím myslí? Ta bezpečnost je vlastně za první nějaká vaše odbornost. To znamená, jestli vy to opravdu svedete, to, co oni potřebují, tak jestli jim jste schopni to dodat. A druhá věc je nějaká spolehlivost v tom, že jim to dodáte včas, v dostatečné kvalitě. A druhá věc je ta spolehlivost s tím, že jim to dodáte včas, v určité kvalitě a budete o tom nějaké rozumně komunikovat. Samozřejmě se ještě do toho propisují další věci, jako je ta vaše úroveň, nějaké reference, zkušenosti, všechny ty věci, které jako spadají do toho, kdo jste jako profesionál. To jsou ty, který vám pomůžou získat ten job. No a teď, jak se k té cenovce jako dostat, že jo? Tak samozřejmě spousta lidí má problém říct si o peníze. Je to jako přirozený, spousta z nás to takhle opravdu jako má. Já jsem to taky měl určitě na začátku taky a myslím, že to není jenom otázka pro začátečníky, ale že to opravdu často řeší i pokročilí, často i letití profesionálové, který vlastně s tou cenotvorbou mají problém s tím posoudit tu svou úroveň, to jestli jsou opravdu jako dobrý, nebo mají pocit, že prostě to, co je pro ně snadný jako vytvořit, tak přece nemůže stát tolik peněz, když je to tak snadný. Ale jsou to vlastně jenom nějaké jako mýty nebo nějaké jako mylné přesvědčení a je dobrý se na to trošku podívat z nadhledu. My jsme v těch minulých videích říkali, že samozřejmě tu cenu si můžete někde jako ověřovat nebo se někde inspirovat, ať už u nějakých kolegů nebo nějakým mystery shoppingem, nebo prostě jako zjišťovat nějaké ceny obvyklý, samozřejmě po případě zjišťovat, co ten trh unese, respektive ty vaši klienti, kteří za váma jdou. Samozřejmě ta první cenovka, to, co jako dáte ven, tak by měla vycházet z toho, na jaký se cítíte být řemeslné úrovni, po případě, jestli vás tak někdo zhodnotí, což je taky dobrý, dát se jako nějakou zpětnou vazbu lidí, kteří už s tím mají zkušenosti, třeba lidí, pro který je něco jako tvoříte. Potom je to třeba zkušenost s tím daným úkolem, to znamená ve výsledku to může být i nějaká vaše jako specializace, jo? Že se něco specializujete, to znamená, že tu oblast jako dobře zvládáte a samozřejmě čím víc tu oblast zvládáte, tím jste za ní líp placený. Pak je to samozřejmě nějaká profesionalita, která se projevuje i za mě prostě v nějaké jako komunikaci, té spolehlivosti, dochvilnosti, že přemýšlíte za toho klienta, když víte, že něco bude potřebovat, víte to z praxe a on si o to neřekne, tak mu to prostě dáte, je to nějaký servis navíc, je to něco navíc, prostě co vy děláte a to je vždycky něco, co je ceněný, jo. Nehledě na tu spolehlivost, to můžu opakovat jako milionkrát, prostě, že to je naprosto zásadní. Jo, ve chvíli, kdy si klient zaplatí nějaký mediální prostor a tvůrce mu to jako nedodá, tak jako i když to bude boží řešení, tak k čemu mu to je, když vlastně to ve výsledku jako nemůže použít a nemůže to nasadit, když to je prostě o týden později. Že? Takže to samozřejmě je velice jako důležitý. A pak to můžou být nějaké vaše přesahy, ať už jsou to strategický, že rozumíte biznesu, nebo oborový přesahy, nebo tematický přesahy, to znamená, jako, že rozumíte jako více věcí, které umíte pospojovat a nějaké promítnout do toho vašeho řemesla. No a co takovej ten věčný argument hodinovka versus fixní částka?
Hodinovka dle mýho slouží velice dobře v nějakém začátku, kdy je to nějaký jako rozumný hodnocení té své práce, klienti jsou na to zvyklí, nějakým způsobem tím můžete odrážet standardy v oboru a tu vaši úroveň samozřejmě tam. Ale ona, když ji potom nepropisujete do té cenotvorby nebo do těch reálných cen pro ty klienty v pozdější fázi kariéry, tak stejně nějakým způsobem vám tvoří základ, kdy vy asi tušíte, nebo byste si měli stanovit tu svoji hodnotu za hodinovou práci a minimálně si vypočítávat peníze, které reflektují čas, který vy strávíte na té zakázce. A to, že ta hodinovka může být hodně vysoká v kontextu jako vaší úrovně toho, jak dlouho jste v oboru a prostě jak jste dobrý, jak jste vytížený, jak vás moc klienti chtějí, to je jako jedna věc. A druhá věc je to, že se do toho může propisovat potom nějaká jako přidaná hodnota, kterou jako u sebe cítíte a tu si můžete případně jako narazit i přes tu hodinovku. Jo? Prostě tam se dostáváme k té fixní částce. To znamená, je stanovená podle nějakých zkušeností a dejme tomu, že je to nějaký počet hodin, který trávíte jako na tom samotném řemesle, samozřejmě ta konzultace, komunikace, všechny ty věci okolo. A plus je tam nějaká rezerva, dejme tomu, a plus je tam ta marže. To je to, kde vy chcete vydělat. A tu cenu si musíte obhájit napřed před sebou, jestli ten projekt prostě za takovou cenu, kterou vy si tomu dáte, když si to jako propočítáte, jestli dává smysl vám. No a potom samozřejmě se musíte taky bavit o tom s klientem, jestli to prostě dává smysl, to je jasný. Fixed time, fixed price. Klient ví, za jakou cenu co dostane a kdy to dostane. Jo? Což je velice, jak to říct, komfortní pro ně. Jo? To znamená, to může být hodně jako zajímavý a ví to dopředu. No a ta výše je zcela na vás a těžko vám do toho bude někdo kecat. No. Akorát nesmím zapomenout započítat takový ty drobnosti kolem, abych potom nedoplácela ze svého času. Což je past té fixní částky. Určitě takový ty věci, jakože si platíte někde nájem a internet a nějakou techniku, amortizaci a samozřejmě veškeré ty rezervy a iterace okolo, to všechno by se mělo promítat do té vaší hodinovky, která je nějakým tím základem pro výpočet, ať už teda jdete po hodině, anebo nějakou tou fixní částkou. No, třetí je value-based pricing. A to je hodně založené na té hodnotě, kterou nesete tomu klientovi. Jo. Já vždycky třeba u licencí jsem to zmiňoval takovým tím exemplárním příkladem, když tvoříte, dejme tomu, logo pro kavárnu na Růžku, kdy to logo uvidí, já nevím, týdně 1000 lidí, tak to má nějaký samozřejmě zásah, nějaký dopad, nějakou hodnotu pro tu kavárnu, ale když vytvoříte logo pro, řeknu extrémní příklad, nadnárodního operátora, tak samozřejmě to jsou stovky milionů lidí týdně, který vlastně to logo vidí a samozřejmě ta hodnota potom pro toho klienta je úplně někde jinde. A podle toho vlastně vy můžete taky jako naceňovat. To znamená, že ta value-based pricing je založený na hodnotě, kterou to má pro toho klienta a teď samozřejmě, jak si stanovíte tu výši, je jako zcela na vás. Můžete na to mít nějaký vzoreček, nějakou matematiku. Pro někoho je to ta alchymie, ale vycucávání si z prstu, co si budeme povídat, i agentury to takhle jako dělají, prostě co ten klient snese, je to víceméně z nějaké zkušenosti a toho prostě jako co dává smysl. No. Samozřejmě můžete to naceňovat i způsobem nějakého odhadu, nějaký rešerše, lustrování si toho klienta, té velikosti, je to do jistý míry pocitová částka. Můžete to taky naceňovat nějakýma procentama z prodeje a všema těma věcma, se kterýma operuje třeba licence. Ten rozdíl mezi value-based pricing a licencí je ten, že licenci vždycky nějakým způsobem omezujete. Dáváte ji třeba na rok pro nějaký druh užití, je tam teritoriální omezení a tak dále. Value-based pricing nemusí být samo o sobě nějak omezen, tam může být vlastně neomezená licence, pokud ji tam potřebujete explicitně jako dopsat, ale vlastně princip toho nacenění je dost podobný. Všechny tyhle typy nacenění, cen, předání, nabídky zákazníkům, ale mají jedno úskalí a to je život. Občas se stane, že člověk si něco naplánuje, ale buď ty věci nefungují tak, jak bylo původně zamýšleno, nebo se ukáže, že je práce potřeba víc, nebo je potřeba něco úplně předělat a přichází na řadu více práce. To je věc, kterou začátečníci obzvlášť mají tendenci podceňovat. Tak na co je potřeba dát bacha u
více prací? Pro začátečníky, když jsi je zmínil, tak je dobrý udělat si rozdíl mezi něčím, co můžeme nazvat korektury a více práce. Já ten rozdíl cítím v tom, že korektura je v rámci nějaký běžné iterace toho projektu, to znamená, odezdal jsem nějaké jako řešení, nějaké návrhy nebo něco podobného, skici, dejme tomu u ilustrátorů, a klient řekne, jo, odpovídá to zadání, potřebujeme ještě upravit tady pár jako detailů, a prostě ty nějakým způsobem ladíš, iteruješ prostě to řešení. Samozřejmě můžeš takhle ladit i celý jako nápad, ale to je otázka zase, jako co tvoříš. Ale více práce jsou všechny práce, které děláte nad rámec původního zadání. To znamená, pokud si klient něco usmyslí jinak, už jako v naceněném projektu, který už je rozběhnutý, no tak tam už musíte počítat více práce. A jestli je naceníte nějak jako objemově, zase jako fixní částkou, anebo prostě hodinovkou, tak to už je na vás. Než začnete počítat více práce, prosím vás, vždycky o tom řekněte klientovi dopředu. Tady, pozor, to, co po mně chcete, už jsou práce nad rámec původního zadání. Tady už si budu účtovat více práce. Zároveň je dobrý ty více práce zmínit na začátku vyjednávání nebo nějakých vašich podmínek, než vstupujete vlastně do té zakázky s tím klientem. Když si plácnete, tak aby věděl, že něco takového se taky děje. Docela dobrý je stanovit si počet kol úprav. To jsou vlastně ty korektory, kdy můžete upravit některé věci, které tam nejsou úplně ideální. A ve chvíli, kdy přeťápnete v té vaší základní hodinovce nebo v tom, co je stanovený na ten projekt jako cena, přeťápnete ty kola úprav, které jsou v té ceně, tak zase už můžete najet na více práce. Protože, co si budeme povídat, jako nemůžete zase upravovat do nekonečna, že jo? A bacha, budou to na vás někteří zákazníci zkoušet hrát a budou se snažit tlačit, že ale tak přece. Tak proto je důležité to zadání a mít ho černý na bílým. Ale o tom jsme si povídali v jiném videu. Jakoukoliv cenu, kterou dáte, nebo vůbec tu svou cenovou politiku, tak si musíte taky před tím klientem nějakým způsobem obhájit. Ne, že byste nutně museli vysvětlovat, proč to tak máte a co v tom všechno jako je, někdy to dává samozřejmě smysl. Vy jako vlastně nemusíte nic. Cena je vaše, ber nebo nech bejt u klienta, že jo. No ale samozřejmě jako ve chvíli, kdy předkládáte nějakou cenu, třeba i za nějaký větší projekt, tak je třeba se o tom jako bavit se o tom, co v tom všechno je v té ceně, kde jako vzniká a tak dále. Ale je to, dejme tomu, i o nějakém vyjednávání, o tom jsme se bavili i v jiné epizodě, na kterou můžeme tady odkázat. Nicméně té obhajobě předchází vlastně i všechno, co se uděje už předtím, než za váma ten klient přijde. Jo. Je to jako kdo jste, co z vás čiší, jako, že jste nějaký profesionál, máte nějakou úroveň, je to vidět na vašem portfoliu. Ta cena je zcela jako vaše věc a nikdo vám jako do toho nemůže moc kecat. Jo. Na druhou stranu prostě, když chcete s někým dělat biznis, tak si tu cenu musíte do jistý míry jako obhájit. Ať už protože toho klienta zajímá, co v tom všechno jako je, nebo kde ta cena vzniká, ale vy byste minimálně měli být schopný tomu klientovi udělat nějaký rozpad té kalkulace, to znamená, co stojí co, kolik na čem trávíte případně času. To tam jako teoreticky být jako nemusí, ale pokud je to ta vaše filozofie, tak to tam jako pište. To znamená mít nějakou jako kalkulaci, pokud máte víc položek, rozepsat je, napsat si tam, dejme tomu i nějaký podmínky. To znamená, jestli jsou tam nějaký ty kola úprav, jak přemýšlíte o více pracech, jaká je tam platnost, ty nabídky a tak dále. To jsou všechno věci, které do toho můžete zahrnout. Samozřejmě celá ta věc, celý ten rozpis musí mít nějakou svou logiku. Pokud tu cenu změníte, tak by měla být nějak jako v závislosti na té původní cenové nabídce. Neměly by to být právě ty věci, kdy prostě si jen tak jako řeknete, kolik mě to asi může stát času a to tam prostě střelíte. Tomáši, ty jsi začínal před už spoustou let. Předpokládám, že tvoje cena za hodinovou práci není asi dneska stejná jako před kolika lety? Moc lety, nevím. Cena za hodinovku není stejná a neměla by být stejná cena ani vaší hodinovky. A měla by mít nějakou evoluci, protože stejně tak, jak se vyvíjí vaše schopnosti, tak by se měla vyvíjet i ta cena, aby odpovídalo to šikovnější já tomu, kolik dostane zaplacený. Jeden z těch principů, jakým se dají zvedat, je v nějakých pravidelných intervalech, hlavně pokud fungují v sezóně, tak prostě jednou za rok zvednu cenu o něco. Na někoho může fungovat 10%, na někoho 20%, někde 30%.
co snesou zákazníci. Je to o nějakém testování, o tom právě vědět, kolik si bere třeba konkurence, nebo jak to funguje v tom oboru. Je dobrý ty starý zákazníky třeba varovat, nejlíp ještě před tím zvedáním cen, ale je to na každém zvlášť, je to ale taková slušnost. A rozhodně není úplně fér poslat zákazníkovi novou cenu bez varování, když byl zvyklý na nějakou předchozí částku. Někdo to nechává tak, že zákazníkům nechává tu cenu po delší dobu, někdo jim ji nechává navždycky a někdo prostě zákazníky upozorní, že třeba po nějakou dobu budou mít slevu, ale od dalšího roku už ne. Je to naprosto individuální, můžete si to nastavit, jak chcete, ale obvykle je dobrý mít proto nějaký odůvodnění, že ta cena narostla. Nejenom, že se vám chce si koupit ponorku. Jasně, přesně jak říkáš, ta cena je naprosto vaše záležitost. Nikdo vám do toho nemůže kecat. Na druhou stranu ty klienti, pokud se třeba znají nebo vlastně i na tebe přišli na základě nějakého doporučení jeden od druhého, tak si potom říkají, ale jak to, že ten má jinou cenu než já, že? A vy k tomu musíte mít nějaký logický zdůvodnění. Jo? Ať už je to přesně, je to dlouhodobý klient, nebo vy jste přišel úplně v jiný čas, nebo klienti, se kterými začínají, mají prostě nějakou cenovku z tohohle a tohohle důvodu, nebo chcete po mně jiný typ úkolu a tak dále. Jo? Prostě musí to mít nějakou logiku, proč to tak je. To skokové navýšení cen, to si myslím, že vlastně nemusí být úplně dobře. Když je to těch 10%, děláš to kvartálně nebo jednou za rok, dobrý, fajn, dá se to pochopit, všichni jako zvyšujeme pravidelně ceny, asi každý biznis musí, že jo, vždycky jednou někdo musí. Nicméně je to skokový, jako kdyby si najednou prostě o 20 třeba procent nebo 30% jako zvednou ceny, protože najednou zjistíš, že si je hrozně zaspal a teď bys to měl všechno jako změnit, tak je to samozřejmě pro klienty jako velice nefér, protože ten skok je příliš jako vysoký a oni si tě ze dne na den třeba nemůžou dovolit. A ve chvíli, kdy máte navázanou nějakou dlouhodobou spolupráci, jak to může být veliký problém a je to velice neprofesionální. To znamená, pokud už jste nucený k tomu skokovému zdražování, tak určitě, jak jsi říkal, informovat dopředu, dostatečně dopředu, možná i u toho klienta držet tu cenu delší dobu nebo ji postupně navyšovat, ale samozřejmě to postupné navyšování u všech pravidelně je ideální proces. Co mě se obecně osvědčuje cen je testování. Dlouhodobé testování, dívat se na to, jaký klienti, jaký typ klientů, u jak velkého projektu, u jakého typu práce vlastně reagují na ty moje ceny. Co jsou ochotní zaplatit, co už nejsou ochotní zaplatit, podle toho samozřejmě tu cenu nějakým způsobem upravovat. Zároveň samozřejmě pro obhajobu zvýšení té ceny nestačí jenom nějaká jako inflace. Jde o to, aby vy jste neustále rostli jako profesionál, nejenom v tom řemesle, ale i právě třeba dejme tomu v těch službách, jak jste spolehliví, jak se naučíte komunikovat, jak jsem říkal, můžete přemýšlet za toho klienta dopředu, usnadňujete mu nějaké jako věci. To jsou všechno věci, které zvyšují vaši hodnotu a tím pádem vy si můžete říkat větší částky. Jo? Jsou profesionálové, který si říkají 500 korun za hodinu, jsou, který si říkají 700, potom máte 1000, 1500, 2000, prostě jsou lidi, kteří si říkají 3000. A samozřejmě hraje v tom roli jméno, ale jméno taky je často spjatý nejenom s tím, že udělali nějaký zajímavý projekt nebo že se něčem proslavili, ale prostě taky tím, že možná to jméno je znělý a známý pro lidi tím, že je to opravdu jako super kvalitní člověk, který prostě prakticky jako nestřelí vedle. A ten zážitek té spolupráce s ním je jako úplně jiná úroveň. Jedna z takových těch častých chyb na začátku, já jsem na to taky několikrát narazil sám u sebe, a když jsem si pak nadával, je, že jsem do faktury nezahrnul samostatnou položku jako slevu a rovnou tam byla ta hotová částka. To má ten následek, že když právě dva lidi platí různou částku, tak u toho jednoho se dá říct, OK, tak ty ju platíš, protože spolu děláme dlouho a ty si prostě byl nový zákazník, tak máš jinou částku. Po případě tady je částka, protože jsem použil materiál, který mi někde chyběl. Ale je dobrý mít to přímo zapsané v té faktuře, aby ten člověk, když přijde příště a dostane jinou částku, tu vyšší, tak aby věděl, že OK, minule jsem to sice měl za 4 litry a teď to mám za 5, ale
to bylo proto, že jsem dostal 1000 slevu. Stejně tak, když máte nějakého dlouhodobého klienta a prostě mu dáváte slevu za to, že u vás znovu a znovu objednává, nebo dáváte nějaký množstevní slevy, to si dovedu představit. My jsme se o slevách bavili ve videu o vyjednávání, kde jsme říkali, že by to, když chce prostě sundat cenu, tak by to mělo být vždycky něco za něco, co má, vy nebudete trávit stejný čas na něčem, za co dostanete mít to zaplaceno. Nicméně ve chvíli, kdy se bavíme o slevách, tak kam jsem to zase mířil? Už je hodně pozdě a zapomněl jsem, co jsem chtěl říct, ale doufám, že to dává smysl. To nevím, jestli budeš moct použít do epizody. Uvidíme. Tak a než se dostaneme ke shrnutí, tak prosím vás, berte zálohy. Zálohy. Hlavně vy, kdo začínáte, nebojte se říkat o zálohy, je to úplně normální. 50, klidně 70%. Je to úplně běžná záležitost. Nezačínejte pracovat, dokud nemáte určitě podepsanou objednávku od klienta nebo nějaký zakázku, smlouvu, nebo nemáte aspoň v e-mailu napsáno ano, souhlasím s tou cenou, kterou jste mi dal. A ideálně, dokud nemáte zaplacenou zálohu. Pokud to člověk, se kterým pracujete poprvé, tak určitě chtějte zálohu. Když už s ním děláte po několikátý a je spolehlivý, platí, není tam problém žádnej vlastně v domluvě nebo v čemkoliv jako jiným organizačně, tak třeba zálohy nemusíte požadovat, ale s novýma klientama, jako každopádně, je to prostě vaše ochrana proti neplatičům. Jakou výši zálohy? Takovou, aby rozhodně pokryla všechny náklady, eventuálně nějaký externí výdaje. To znamená, pokud na to potřebuji něco jiného od někud jinut, si půjčit, koupit, tak by to určitě mělo být v té záloze. Ale ten zákazník o tom nemusí vědět. Ale tu výši té zálohy si potřebuji stanovit tak, abych nevykrvácel, když mi ten zákazník nezaplatí. Tak si to pojďme shrnout. Klienti si nevybírají nejlevnější řešení, ale nejbezpečnější. Buďte pro své klienty bezpečnými parťáky. Stanovte si svou hodinovku, ať už ji pak explicitně komunikujete klientům nebo ne. Hodinovka je základem pro nacenění vaší práce a nákladů. Mějte za svou cenou logiku, interní matematiku nebo si její výši naučte jinak obhájit. Bude pro vás mnohem komfortnější takovou cenu předložit a pak si za ní stát. Svoje ceny pořád testujte. Nechte je odrážet úroveň vašich dovedností, ať se v čase přirozeně vyvíjí. Zvyšujte ceny pravidelně. Slevy fakturujte viditelně. Berte zálohy a myslete na více práce. A to je konec. Pokud se vám to video líbilo, nebo některé z našich jiných videí se vám líbilo, tak se nebojte dát palec, po případě ho nasdílet nebo říct o něm někomu, kdo by mohl z jeho obsahu něco vytěžit. Odbírejte nás na Instagramu, kde jsou novinky, a na Facebooku, kde vedeme konverzace nad kreativně biznisovými tématama. A můžete nás také poslouchat na podcastech, ať už je to Spotify, Apple Podcasts, nebo kdekoliv jinde, kde posloucháte podcasty. Tak jo, mějte se hezky a zase někdy příště. Čau. Ahoj.